Ahoj, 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 tady Marť. Dneska bych se s vámi chtěl podělit o velmi, velmi zvláštní příběh, který se mi stal včera. Potkal jsem se, dal jsem se dohromady s bytostí, se ženou. Už to mě dost šokovalo, ale víte co, ona mi řekla, dobrý večer, vojáčku. Já jsem říkal, pro sebe jsem si říkal, jaký voják. Pak moji tátovi příbuzní se jmenovali nějak a mámi příbuzní to byli vojáčkovi, takže já jsem na chvilku znejistěl a říkám, no, ale já nejsem, totiž jsem, ale vlastně nejsem, já jsem Laban. A myslel jsem si, že tím jako myslí příjmení vojáček. A ona mi říká, ale vždyť ty víš, ty jsi voják. Já říkám, jako prosím. A ona se na mě podívala úplně uhrančivýma modrýma očima a řekla, vždyť ty jsi voják, soldado del Dio. Wow, jakože, cože? Ženská, která mě nikdy neviděla, ví, že jsem vystudoval náboženství. Jako, co to je? OK. Postavili se mi všechny chlupy, co jsem měl, všechny, co mám. A i ty, co nemám, se mi postavili. I teď, když se na to vzpomenu. A ona mi říká, pomůžu ti s tou tvojí nadváhou, pomůžu ti s tím vříškem. Jak může vědět, že mě trápí zrovna tohle? No, tak mi to vysvětlila, co je můj problém, co mám dělat a tak dále, aby ten problém prostě zmizel, vymizel. Jestli vás to bude zajímat a chtěli byste to taky zkusit, napište mi to do komentářů. Strašně rád pro vás to video natočím. O tom, jak to udělat, aby jste zhubli, abyste byli pro sebe asi atraktivnější a zdraví. No a pak řekla, já ti zavolám. A vzala svůj telefon. Vyťukala moje číslo. A mně začal zvonit telefon. Jakože, halo? Co to je? Ženská, která mě neviděla, nezná, ví, že jsem vystudoval náboženství. Ví, jaký mám problém. Ví, jak ho řešit. Zná moje telefonní číslo, který já sám mám teď asi týden. A z hlavy si ho prostě ještě ani já nepamatuju. Jakože, prosím. A řekla, já teď odjíždím na 3 měsíce a pak ti zase zavolám a uvidíme se. A byla pryč. Jakože doteď to nechápu. Ale poslech jsem její rady a od dnešního rána se řídím tím, co ona mi řekla. Takže doufám, že těch mých 20 kilo navíc bude do 3 měsíců pryč. Držte mi palce, dělám to pro sebe, dělám to pro vás, abyste se na mě nebáli dívat, abych se vám trošku líbil. A ještě jednou jsem vám strašně, strašně moc chtěl poděkovat za to, že jste mi neposlali ani jediný hlas do Czech Social Awards. Strašně vám za to děkuju, je to obohacující zážitek. A doufám, že se příští rok, až se zase budou udílet tyhle ty ceny, bude opakovat a já tam půjdu trhat lístky, protože bohužel neposlal mi nikdo. Ani hlas. Tak zažili jste někdy vy osobně nějaké takovéhle obohacující setkání, které vám něco dalo, nebo bylo nějakým způsobem pro vás i nevysvětlitelné? Napište mi to do komentářů. Zkusíme na dané téma natočit třeba nějaké video z těch komentářů.
Moc se těším. Takže pokud mě nesledujete na Instagramu, prosím vás, napravte to, udělejte to, protože dávám tam storíčka, kde jsem zmiňoval tu historku ze včerejška. Děkoval jsem vám za to, že jste mě neposlali ani jediný hlas do Czech Social Awards a probíhá tam vánoční soutěž, kdybyste ještě nevěděli, pokud si vyfotíte můj ksicht, dáte si ho na tapetu svého mobilu a potom mi to vyskrýnujete a pošlete, automaticky se zařazujete do slosování o vánoční setkání se mnou a s mým partnerem a můžete vzít kamaráda, kamarádku, partnera, partnerku a nebo prostě přijít jenom sami. A všichni takhle společně si uděláme nějaký předvánoční hezký večer, večeři nebo odpoledne, prostě pěkný oběd a tak dále. A samozřejmě se soutěží o nádherné, krásné a úžasné Marťovi podpisové karty. Čum karty. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Milujte se, množte se, sdílejte mě, prosím, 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 hlavně mě sdílejte. Nic z toho sice nemám, ale dostane se ta moje tvorba k více lidem. Komentujte a zvoňte na zvoneček, ano, aby vám neuniklo žádné moje další video. Ahoj. Jo, a pokud byste chtěli ASMR videa, jakože takhle tam budu šeptat a pak tam u toho budu jako nějak hlučet, tak mi taky dejte vědět.